Berete si dobrovolně za manželku zde přítomnou slečnu Elišku Slavíkovou. No to ryči. To se všechno vysvětlí. Vysvětlí se akorát to, že je to úplnej debil. Chceš přece dítě, ne? Je 35. Nikdo nechce prošlou zeleninu. Kdy teď budu bydlet? Teď já jsem dala všechno do té svatby. A to je kdo? Tvoj novej spolubydlící. Je ten autista? On není autista, on je ajťák. Jestli se ti to nelíbí, tak si už svoji vlastní lednici. To nebude třeba. Já už si dávno odstěhuju. Prihlasím ťa do zoznamky. Ale vieš čo, ty potrebuješ sex. Veľa sex. Co to tam sú? Môžeš začať loviť. My chlapi sme celkem jednoduchí. Keď ti napíše chlap, ktorý je na fotke hore bez, to znamená, že chce sex. A když tam nemá žiadnu fotku? No, tak chce sex a je hrozne škaredý. Poďme loviť. Jak si mám vybrat? Chodíte někdy na ryby? Syn má narkolepsii. Je to jenom lehčí forma, skoro to nepoznáte. Já bych chtěl začít znova. Musíš mi dát šanci. Já jsem se změnil. Manželství je falešný přežitek. Zas není špatný k někomu patřit, ne? A to by se líbilo být něčí majetek. Jsme zdá se pro sebe stvoření. Jsme v síti hlovení a skrýváme se v slovech. Zdá se, že jsme si souzeni, jsme lovci lovení, asi to bude love. Můžeš mě vzít za ruku? Asi to bude love. Víš, koľko trapasov se stalo mne? Ale tak hold, nie som princezná, som obyčajná baba, ktorej sa deje v trapasi, ale tak preto je s nami sranda.